a snap Minesengr Heinrich von Meissen hrábl naposledy do strun loutny a nechal jejich teskné toužebné zalkání doznít v klenuté hodovní síni Královského paláce na Pražském hradě. Potom se uklonil, nejprve králi Václavu II., pak Gutě a posléze ostatním paním s rukou výmluvně přitisknutou k srdci. A na po něm blízkla odvážným pohledem. Elišce to neuniklo. Zastyděla se za sestřinu vyzývavost. Ovšem ten pěvec byl pohledný. Bohaté prstínky plavých kadeří by mu záviděla nejedna paní. V průzračně modrých očích mu plál romantický žár. Heinrich jehož vysoké štíhlé postavě dával vyniknout vypasovaný kabátec se širokým opaskem, se na českou princeznu dvorně usmál. Chvilku zvažoval zda před ní nepředstoupit a nevěnovat některou ze svých nejlepších písní pouze jí. Bylo by jistě příhodné mít tak vysoce urozenou a ještě výše postavenou mecenášku, jejíž otec jemu navíc už tak nakloněn. Pak si to však rychle rozmyslel. Měl dosud v živé paměti, jak dopadli ti, kdo se míchali do podobných panských her před ním. Z hodovní síně se ozvali pištci. Panstvo zahájilo tanec. Guta se při pohledu na svého královského chotě Václava usmála. Elegantně se proplétal složitými figurami dvorského tance, na tváři společenský úsměv. Znala ho však natolik dobře, aby věděla, že ho to moc nebaví a že tančí jen z povinnosti, aby neurazil vzácné hosty. Zejména ty z Polska si předcházel. Chtěl přece získat polskou korunu. Guta si odpočinula. Hlavně ten adlétin nápoj udělal doslova zázraky. A nyní se cítila lépe. Možná jí zlepšilo náladu to, že přijela Václavova sestra Kunhuta. Měla ji opravdu ráda. Škoda, že nás dělí taková dálka Kunhuto. Postes klasy odvrátila pohled od tanečníků a upřela ho na švagrovou. Třeba se budeme v budoucnu výdat častěji, kdo ví? poznamenala Kunhuta s tajuplným úsměvem. Guta sice jejím slovům porozuměla, na to jí toho Václav prozradil dost. Bylo by však nevhodné dát Kunhutě najevo, že je do jejího smutného tajemství zasvěcena. Jistě se jí s ním v pravý čas svěří sama. To by bylo hezké, řekla tedy nezávazně. Já. Kunhuta jí sevřela ruku. Ach, nač chodit kolem horké kaše Guto. Na to se přece my dvě známe příliš dobře a dlouho. Prostě to manželství s Boleslavem, to je prostě k nežití. Věř mi, snažila jsem se. Snažila jsem se ho po nějakou dobu omlouvat a nějak to všechno snášet, už kvůli dětem, ale je to neúnosné. Někdy se až bojím, že mě v návalu vsteku při hádce zabije. Takhle se nedá žít. Její zoufalství však utonulo v hlasitém nářku píšťala. Guta k ní překvapeně vzhlédla. Kunhutu klidnou, pokornou a vyrovnanou takhle neznala. Muži dovedou být někdy krutí, Kunhuto, řekla po chvíli tiše. Jsou často odporní a násilničtí. Vezmou si, co chtějí nebo potřebují, a ještě se k tomu oženou k tvrdé ráně. Nyní bylo na Kunhutě, aby se na Gutu zahleděla s údivem. I Václav je takový. Ach ne, to ne, vyhrkla rychle Guta. Václav je milující, laskavý a něžný, dodala spěšně. Mluvila pravdu. Milovala Václava, možná i pro ty slabosti, o nichž by mohla vyprávět. Vzbuzovali v ní mateřský put, hřejivý pocit, že ho musí chránit. Navenek se její královský manžel jevil jako rozhodný panovník a také jim byl. Zemi zmítanou útrapami, bídou a hladomorem vyvedl z téměř bezvýchodné hospodářské a politické situace. Jen Guta však věděla, jak nesmírně ho poznamenaly útrapy prožité v dětství, kdy ho věznil jeho poručník Ota Braniborský na Hradě Bezděs. Václav se často budil ze sna s křikem, čelo zbrocené potem, a měl hrůzu z věcí, které se Gutě zdály téměř směšné. Nikdy nezapomene, jak spolu poprvé sledovali blížící se bouři. Jí ta temějící mračna, kupící se hrozivě na obzoru a pak se ženoucí nad náhle stichlou krajinou jako útoční jezdci, připadala romantická. Václav však při prvním zahřmění zbledl jako stěna a skryl se v nejzaším koutě komnaty poté, co pod oblohu protěl první ohnivý blesk. Utěšovala ho pak celý večer. Časem si nicméně zvykla. Každý máme něco, nač tohle kunhutě vyprávět. O některých věcech se přece nemluví. Já vím, ujistila ji Kunhuta a stiskla jí opět drobnou ruku ve své dlani. Já vím, za to Boleslav takový není. Každý máme něco, pronesla nyní Guta svou myšlenku na hlas. To už je náš ženský úděl, nějak se s tím vypořádat nebo smířit. Jenže mě s ním už pohár trpělivosti přetekl Guto, namítla po chvíli vážně Kunhuta. Nechci se s tím dál vyrovnávat nebo smiřovat. Co tím chceš říct? Guta smočila arty v rudém víně. Požádám o zrušení toho manželství, Guto. Rozvedu se s ním. Guta se nyní trochu zakuckala a rychle odložila těžký zlatý pohár. Rozvedeš? Něco podobného bylo neslíchané. Rozluka manželství a zejména pak v jejich společensky vysokém postavení prostě nepřicházela v úvahu. No jistě bude to pořádný skandál, ale manželství lze rozvést, uvedeli člověk pádné důvody. A věř mi, to ty já mám. Už jsem se v tom ohledu trochu poptala. A co děti? Kunhuta náhle zesmutnila. Jen kvůli ním jsem od Boleslava neodešla už dávno. Ale jedno ti povím, Často si říkám, že by bylo možná lépe, kdyby neviděli to, čeho se nyní stávají občas svědky. Vím ale, že budu muset ještě rok, dva počkat. A co dál? zeptala se zvědavě Guta. Ráda bych vstoupila do řádu. Ráda bych se tam vrátila. Nikdy jsem od neměla odcházet. Ale nebylo zbytí. Já vím, řekla chápavě Guta a nyní ona sevřela kunhutinu ruku. Věděla, že to Kunhuta tehdy udělala na Václavovo přání. Z hovoru je vytrhl Václav, který z těžka dosedl vedle nich do křesla. Otřel si spocené čelo a pak se chopil poháru, který mu předtím sloužící rychle dolil a osvěžil se po tanci pořádným douškem. Probíráte přípravy na korunovaci? Zeptal se zvesela. Byl na ně hezký pohled, na ty dvě půvabné ženy jeho srdci nejbližší, na Gutu a Kunhutu zabrané do hovoru. Guta s Kunhutou si vyměnili chápavé pohledy. Anna vířila v tanci. Plavé vlasy rozevláté kolem rozzářené tváře jako zlatý závoj. Nejeden mužský pohled na ní ulpil se zalíbením. Spoza těžkého purpurového závěsu u dveří ji potajmu sledoval i Minesengr Heinrich. Měl jsem tu píseň zaspívat pouze pro ní, pomyslel si. Je půvabná. Ana si byla jeho dychtivého pohledu víc než dobře vědoma. Zalichotil jí sice, ale to bylo všechno. Roste do krásy naše Anička, Zasmál se mladý Václav a ukrojil si nožem se střenkou vykládanou drahými kameny další plátek zvěřiny. Pečeně byla lahodná, rozplývala se na jazyku a jalovec jí dodával výrazné chuti. To ano, ale chová se někdy nevázaně, dosud jako dítě, mínila Eliška a pokynula pážeti, aby jim dolilo. Víno zlatě zaperlilo v pohárech. To už se Ana přihnala ke stolu a se smíchem z zvysoka dosedla do vyřezávaného křesla. Stance si přinesla růži, kterou jí jeden z tanečníků dvorně vtiskl do dlaně. Pohodila ji na dubovou desku stolu a nechala tam tu jeho naději vyjádřenou květinou vadnout. Ah, to je skvělý večer, zvolala rozjařeně. A víte vy dva, co je na něm úplně nejlepší? Jistě to, že jsme zase všichni pospolu, odpověděl jí rozjařeně Václav. Uhodl to, bratříčku. Nemohla jsem se dočkat, až se zase sejdeme, dodala Eliška. Neviděli jsme se půl roku. Ještě že je ta korunovace. Ano, ještě že je ta korunovace, připojil se k ní Václav, ale jeho hlas zněl vážně. Pohledem zabloudil k matce. S pokračujícím večerem se jí do tváře vepsala únava. Pod očima se jí nyní rýsovaly velké temné kruhy. Vysoké čelo měla orosené potem. Guta spočívala Václavovi v náručí na širokém lůžku. Dávno panovala hluboká noc a nad Prahou se klenula obloha temná jako černý samet. Z neklidného spánku je vytrhlo hlasité zahrnění. Dusné vedro panující za dne se proměnilo v prudkou noční bouři. Spící město dole pod hradem se pokaždé na několik okamžiků vylouplo ze tmy, když ji roztrhlo zářivé kopí blesku. První těžké dešťové kapky zaševilily v korunách stromů. A ah, to je tak příjemné, zašeptala ospalé Guta. Vzduch je teď zase svěží a chladný. Ano, člověku se hned lépe dýchá, odpověděl jí Václav. Skomírající plamen dohořívající svíce milosrdně skryl vrázky a unavené rysy Gutina obličeje. V příšeří spatřil opět půvabnou tvář té mladé dívky, s níž se před dvanácti lety oženil. Před dvanácti lety. Nedokážu uvěřit tomu Guto, že spolu žijeme už dvanáct let, řekl náhle. Ani já ne. Ona si těch dvanácti let vědomá byla, neboť každý z těch roků pro ní znamenal nové těhotenství, další dítě. Devět mu jich dala a brzy mu porodí desátého potomka. Neměla bys mít dítě každý rok, Guto, říkával otec. Měl tehdy pravdu. Musí být v budoucnu opatrnější. Spi už, miláčku můj. Václav ji něžně políbil do vlasů vonících jemnou květinovou vůní. Zítra nás čeká slavný a náročný den. Já vím, řekla Jen a přitulila se k němu. Konečně jsme se dočkali. Konečně se zdočkal. Ano, konečně. Na tenhle den jsem čekal léta. Od roku 1278. 19 let tomu bude. Po každém mne o něj chtěl někdo připravit. Po každé se oddálil. Nejprve vězněním na Bezdězu, pak vládou závyše z Falkensteina, který si myslel, že bude panovat za mě. Ale nakonec jsem to dokázal. A jistě si časem nasadím na hlavu i polskou korunu. No ovšem opustí kunhuta svého polského manžela, bude to složitější, ale nakonec dokážu i to. Václav sevřel ruku v pěst a udeřil jí do měkké podušky. Rychle, a jaksi provinile, pak pohlédl na gutu. Ta už však spala, ponořena do hlubokého spánku, z něhož ji nic nedokázalo vytrhnout. Liška přistoupila k oknu, slastně se protáhla a vyhlédla ven. Ráno po bouři bylo krásné a svěží, koruny stromů zářily jasnou zelení a i obloha se zdála jaksi modřejší s několika oslnivě vybělenými obláčky, které se po ní lenivě loudaly sem a tam. Zalili ji pocit dokonalé radosti, jakou dosud nezažila. Co jí chybělo ke štěstí? Byli zase všichni pospolu a dnešní den 2. červen 1297, den slavné královské korunovace, se ponoční bouři probudil do nevídané nádhery. Ach, bože dobrý, ozvalo se za ní z jasna. Eliška sebou polekaně trhla a otočila se. Na Prahu stála chůva Adléta a při pohledu na zasněnou Elišku jen spráskla ruce. Princezna Ana ještě vyspává a ta druhá zase sní s otevřenýma očima. Korunovační průvod na vás čekat nebude. Tak honem, honem! Mladý pan Václav se už dávno vrátil z projišťky. S ním je lehké pořízení. Za to vy dvě. Koupel už je přichystaná a ošaty a oblékání se postará komorná rozka. Eliška jen přikývla a poslušně vykročila za Adlétou. Slavnostní průvod, doprovázený břesknou fanfárou, vykročil k bazilice svatého víta. Daflemující cestu jásal a vysypal královskému páru cestu květinami. Ach, podívej boženo, jak skvostné má paní královna Guta Roucho, zvolala v nábožném obdivu Háta. Nemohla odtrhnout oči od Gutina svrchního šatu z jemného hedvábí, stkaniny tkaniny, o níž dosud jen slyšela. Dováží se prý do těch až z dalekých zemí. Z ramenou splýval královně dlouhý plášť s vlečkou, podšitý hermelínem. Háta se vydala se sousedkou Boženou na Pražský hrad z podhradí už za raního rozbřesku, aby si zajistili pěkné místo. Takovou podívanou si přece nemohli nechat ujít. Něco podobného zažije člověk jednou za život. Božena se vřela sousedce paži. Ten dlouhý plášť musí být snad zlatý a podívej ta svrchní sukně, jak se ta jemná látka na slunci leskne. Obě se postavili na špičky, aby lépe viděli. Královně Gutě zatančil sluneční paprsek na širokém zlatém pásu, který jí spínal volnou svrchní sukni těsně pod ňadry. Zdobila ho velká spona s rubíny a topazy. Na rozpuštěných plavých vlasech jí seděla těžká zlatá obroučka, kterou brzy vystřídá koruna české královny. A náš král, podívej, jak hrdě a majestátně se nese. To je muž, Václav II. byl vysoký a urostlý. Ze širokých ramen mu splýval zlatem protkávaný korunovační plášť, podšitý rovněž hermelínovou kožešinou, opasek posetý drahými kameny zvýrazňoval štíhlý pás a tenké nohavice dali vyniknout svalnatým lítkům a sténům. Háta si povzdechla. Nenarodila se se zlatou lžičkou v ústech a tak se musí spokojit se svým Matějem. Václav II. kinul s úsměvem davům a zvolna kráčel s Gutou vpřed. Pomalý, rozvážný krok si nevyžádala jen slavnostní chvíle. Věděl, že Guta musí na téhle dlouhé a pro ní tak namáhavé cestě šetřit silami. Bylo sice dosud dopoledne, ale slunce už začínalo nemilosrdně pálit a slibovalo další parný den, který v noci jistě skončí opět bouřkou. Ani pro něj nebylo snadné v tom rostoucím vedru udržet majestátní krok po nerovném dláždění s těžkým pláštěm přes ramena, obtížen zlatými klenoty. Jak namáhavé to asi musí být pro těhotnou gutu. Vrhl opatrný, kradmý pohled po manželce. Hleděla strnule před sebe, jako by oči upírala do jednoho bodu. Nartech křečovitý úsměv a na čele se jí perlily velké je potu. Avšak dlaň, kterou se mu opírala o předloktí, ho studila jako kus ledu. Ještě kousek, miláčku můj. Ještě pár kroků. Jeho starostlivá slova však zanikla v bouřlivém jásotu a ovacích shromáždění. Konečně je pohltilo přítmí svatovícké baziliky a s ním příjemný chládek. Vysoká úzká okna propouštěla dovnitř paprsky sluneční záře, v nich štančila drobná zrnka prachu. Chladný vzduch stěžkl vůní kadidla. Guta se zachvěla náhlým chladem. Propocené šaty ji zastudili pod dlouhým pláštěm. Musela vynaložit veškeré síly, aby se neroztrásla zimou. Ach, kež by si tak mohla alespoň na kratičkou chvilku odpočinout. Zavřít na pár okamžiků oči a nechat se unášet sladkou dřímotou. Věděla však, že na to si bude muset počkat. V tom jí projela známá bolest. Zažila ji už tolikrát, když se na svět chystalo její další děťátko. Byla zatím tupá a vzdálená, ale Guta už věděla, že se začne opakovat s rostoucí intenzitou. Vznešená slova, která kdo si pronášel velebným, vážným hlasem, k ní doléhala jako vzdálené šumění moře. Ucítila, že jí někdo sundal obroučku z vlasů a posadil ji na hlavu královskou korunu. Byla těžká a Guta měla na chvilku pocit, že tu tíhu neunese. Že už dál neunese ten těžký úděl královny, královské manželky a matky. Sevřela Václavovi pevně paži. Pohlédl na ní s obavami, pak se však opět zahleděl na toho, kdo právě žehnal jejich budoucí vládě. Ostatně v dané chvíli nemohl ani nic jiného dělat. Bolest po chvíli odezněla a ten mořský příboj jako by se s ní vytratil. Guta se na Václava usmála. Bude to dobré, uvidíš, zašeptala jen, i když si tím moc jistá nebyla. Bolest však ustala a nevrátila se, ani když se chystali na slavnostní oslavu korunovace, která se měla konat na břehu řeky Vltavy. Byla tam přichystaná nejen opulentní hostina, ale také turnaje, a Václav II. měl v ten slavný den pasovat své nejvěrnější pány na rytíře. Cítíš se opravdu dobře, milosti? zeptala se jí starostlivě Adléta. Guta rychle sklopila oči, aby si v nich stará chůva nemohla přečíst pravdu. Neskazí Václavovi jeho slavný den, na který tak dlouho čekal. Nemůže, nesmí. Rozhodla se na to nemyslet. Počkala, až jí komorné přehodí přes ramena opět plášť, a potom vykročila ke dveřím. Královna Guta přihlížela turnaji. Rytíř předjel před schromážděné panstvo v plné zbroji, přes brnění suknici v barvách svého rodu. Pišnil se závojem paní, již dal své srdce připnutým hrdě na přilbici zdobené vlajícím chocholem. V tom se bolest ozvala znovu a tentokrát projela gutou jako čepel nože. Věděla, že se musí vrátit na hrad a to rychle. Ve svých komnatách se zhroutila v bolestech na lože, sotva se za ní zavřely dveře. A k oslavám na Pražském hradě přibyl záhy další důvod. Královna Guta dala na zítří kránu život dceři, pro kterou zvolili jméno Guta. Po kunhutině rozzářené tváři přelétl starostlivý obláček, když jí bratr v celý šťastný sdělil tu radostnou novinu. Nový život by měl nést nové jméno. Pojmenovat novorozenou cerušku poté, která zemřela, to bylo pokoušení osudu. Václav tušil, co se sestře honí hlavou a taky jenom se smíchem sevřel rameno. Ach, kunko, oslovil jí jménem z dětství. Právě ty bys přece nevěřila na nějaké pověrečné báchorky. Osud by se neměl pokoušet. Namítla vyhýbavě a odvrátila pohled. Malá Guta se ze života těšila několik krátkých dní a její zesláblá matka, právě korunovaná česká královna Guta, ji zanedlouho následovala. Zemřela 18. června 1297, 16 dní po korunovaci. se seděla na nízkém kamenném sedátku v okenním výklenku a upírala zadumaný pohled dolů na pražské střechy. Město líně pospávalo v odpoledním žáru. Nevnímala však nic z jeho poklidné krásy. Během čtrnácti dnů se všechno změnilo, zhroutil se celý její svět. Vzpomněla si na korunovaci, na sluné ráno, kdy byla tak šťastná. Jako by se to odehrálo v nějakém jiném světě, jako by to prožíval někdo jiný. Nedokázala už plakat a cítila pouze bolestnou prázdnotu, která jistě nikdy nezmizí. Matka je mrtvá. Zemřela i novorozená sestra Guta. A otec je zlomený žalem. Zavřel se ve svých komnatách a nikoho nepřijímá. Adléta se zjevila na Prahu tiše, neslyšně jako duch. Je tu tvůj pan bratr Eliško a také princezna Anna, přijmeš je? Zeptala se. Její hlas zněl téměř jako šepot. A Eliška si v tu chvíli uvědomila, jaká nesmírná změna se s nimi všemi udála. Před několika dny by se sem Adléta jistě vhrnula jako velká voda a Anu s bratrem Václavem by předtím takto obřadně uvádět nemusela. Nyní však jako by každý ctil zármutek toho druhého. Ach, jistě, Adleto odpověděla jí spěšně Eliška a rychle vstala. Odložila bohatě iluminovanou Bibli, kterou stejně držela jen rozevřenou na klíně. Na čtení se soustředit nedokázala. A navkročila do Eliščiny komnaty jaksi nesmíle téměř plaše. Nevěděla dosud, jak zacházet se smutkem. Eliška k ní přistoupila a objala ji. Obě se dali do tichého pláče. Mladý Václav stál nerozhodně opodál. On už sice věděl, jak zacházet se smutkem, ne však jak se ženskými slzami. Jedním si byl ale jistý. Tenhle těžký okamžik jak sobě připoutal. A ta pouta jen tak něco nezničí. Vytáhl z pochvy meč a opatrně ho uchopil v prostřed ostří. Matka nám odkázala největší bohatství, promluvil náhle. Eliška s Anou se na něj překvapeně zahleděly. A to je naše sourozenecká láska, pevné pouto, které nás její smrtí ještě víc spojilo. Přísahejme při tomto meči, který na jílci zdobí zlatý kříž, že je nikdy nespřetrháme a že se nikdy nezradíme, že půjdeme životem věrně po spolu a budeme si vždycky navzájem pomáhat. Ráda takovou přísahu složím, řekla Eliška a přiložila dlaně na chladníkov meče. Ana už se trochu uklidnila. I já to odpřísáhnu, přidala se k sestře a přitiskla svou ruku na její. Tak přísahám. A Václav obemkl pevným stiskem ruce svých sester. A tak se ti tři osyřelí přemyslovci zavázali slavnostní přísahou, že se nikdy nezradí, neopustí a budou si navzájem nezištně pomáhat.